Konečně se své limitované edice dočkali i fanoušci Metal Gear Solid. Je tomu přibližně 2 roky, co se u nás začaly prodávat next gen konzole. Konkrétně Sony PlayStation 4 se u nás prodává až od roku 2013. Xbox One od firmy Microsoft se k nám dostal přibližně o rok později. Netrvalo dlouho a všichni netrpělivě začali vyhlížet různé limitované edice. Počínaje překrásnou edicí k 20. výročí PlayStationu se trend tematických konzolí rozjel ve velkém. Když tedy v září letošního roku vyšlo dlouho očekávané pokračování série Metal Gear Solid s podtitulem Phantom Pain, dalo se očekávat, že limitovaná edice konzole bude následovat, a skutečně se tak stalo. Pokud se v tomto případě zaměříme na význam označení limitovaná nebo tematická edice, na rozdíl od Xbox One nepřidává Sony do svých limitovaných edic nic navíc. Xbox One většinou bývá osazený terabajtovým diskem, zatímco PlayStation 4 se drží svých 500 verzí. Jedná se tedy pouze o změnu vzhledu, tematicky spjatou s konkrétní hrou, která se spolu s konzolí dodává v balení, rovněž tematicky zaměřenou na onu hru. Ale abychom rovnou neodsunuli stranou diváky, kteří se s konzolí PlayStation 4 setkávají poprvé, rychle se podíváme dovnitř, abyste měli přibližně představu o tom, co se v konzoli ukrývá. Pohonem celé konzole je 8-jádrový procesor AMD Jaguar spolu s 8 GB RAM a grafickou kartou AMD o výkonu 1,84 teraflopů. Paměť zajišťuje již tradičně 500 GB pevného disku, což je rovněž jediná komponenta, která se dá v konzoli vyměnit za kapacitu větší. Dále zde máme pro PlayStation již tradiční Blu-ray mechaniku a všemožné vstupy. USB počínaje a HDMI konče. Zkrátka vše, co má taková konzole mít. Vrátíme se tedy zpátky ven a pozorně si prohlídneme design konzole, který je dle mého názoru fenomenální. Spodní část konzole zůstala až na zlatý proužek nezměněna. Ten se táhne napříč až do druhé části, která je naopak velice kontrastně červená, řekl bych až vínová. Zlaté je i logo PlayStationu. Skalním fanouškům jistě nemusím vysvětlovat, proč tomu tak je, nicméně jistě se mezi vámi najde někdo, kdo by rád viděl, proč je konzole zbarvená tak, jak je. Ve hře Metal Gear Solid se totiž zmocníte role postavy s přezdívkou Snake. V obrovském otevřeném prostředí se většinou téměř neviditelný vždy pohybujete k cíli své mise a snažíte se kolem sebe udělat co nejmenší nepořádek. I když, co si budeme povídat, hrát to hlučným a americkým způsobem je taky pořádná zábava. Pokud jste již Metal Gear Solid 5 hráli, jistě jste si všimli, že hlavní postava disponuje robotickou rukou, která je nedílnou součástí jeho taktické výzbroje. A proč o tom mluvím? Z jednoho prostého důvodu. Jeho robotická ruka je totiž přesně v oněch barvách, které naleznete na povrchu limitované edice PlayStation 4. Pokud jste si předobjednali sběratelskou edici této hry, jistě doma repliku robotické ruky máte a musí neuvěřitelně skvěle ladit ke konzoli. Slabou stránkou této edice je dle mého názoru ovladač. Ten je zhotoven v šedočerných barvách a výrazně se odlišuje od zbytku. V tomto případě se jedná čistě o subjektivní názor, ale ovladač by si dle mého názoru zasloužil maličko více pozornosti a naprosto jiný styl. Jak jsem již říkal, konzole vypadá naprosto skvěle. A jediné, co jí chybí, je podpis samotného Hidea Kojimy, jenž za celou skvělou sérii stojí. We'll be right back.